1,7 miliardy. Naše vlastní šetření, které my jsme dělali, je ve výši 14 miliard, které vyplývá z jiné metodiky a přímo z účetnictví zemědělských podniků. Také o tom budu hovořit. Záporné saldo agrárního zahraničního obchodu se dva roky po sobě nesnižuje, je to pozitivní signál. Bylo by dobré, kdyby se nám podařilo to samozřejmě udržet v dlouhodobém horizontu. Co se týká některých těch věcí, které přestože těch signálů pozitivních je čím dál tím více ze sektoru zemědělství, tak samozřejmě zůstávají signály negativní. Jedním z těch signálů je to, že se nám neustále nedaří dosahovat takové cenové úrovně a mimocenové úhrady jako našim kolegům a především na západ od nás. A druhá věc je, že ani se nám příliš nedaří změnit strukturu českého zemědělství. Pořád vytváříme monokultury, není to příliš pozitivní, vidíte. Já jsem tam schválně na ten slide umístil tabulku, ve které ukazujeme, jak se vyvíjí tržby za jednotlivé komodity. Ukazuje to jednoznačně, že dochází k přeorientaci na rostlinnou výrobu, kdy v roce 2000 zhruba tržby za živočišnou výrobu tvořily 65% celkových tržeb a v roce 2013 už to je řádově 51 nebo necelých 51%. Jinými slovy, české zemědělství je stále více o rostlinné výrobě, je to špatně, i když ty signály v tom roce 2013 přece jenom některé pozitivní byly. Ten první pozitivní signál je otázka mléka. Dochází samozřejmě k lepší ceně, ale nejenom k lepší ceně, dochází i k tomu, že se Česká republika dostává na špici v dojivosti v rámci celé Evropské unie. Přeskočili jsme už i Německo, přeskočili jsme některé jiné další státy, přeskočili jsme Rakousko a ukazuje se, že chovy do jiných krav v České republice jsou na špičkové evropské, já si dovolím říct, i na špičkové světové úrovni. Co se týká vepřového masa, tam chci říct jenom jednu věc, a to je, že co se týká stavu prasat, podařilo se udržet malinko navýšit, podařilo se navýšit i stavy prasnic, takže jsme v situaci, jo, děkuju, jsem se to neuvědomil, takže jsme v situaci, že bychom mohli říct, že jsme na nějakém tom pomyslném dně a doufejme, že se připravujeme k nějakému skoku, který bude znamenat zvrat této situace a že se nám podaří dále nesnižovat, stabilizovat tu situaci v sektoru vepřového masa a že se nám podaří třeba i postupně tu produkci navyšovat.